Myslíte si, že je normální, když se matka chce zbavit svého dítěte? Vy jste se rozvedli před 8 lety a vy si si naberete vlastně jednou za 14 dní. Jaký to je, když ho vracíte domů? No, no co mu nechci? Ještě nemůžu být takým u tebe a takhle. Malej vám už několikrát doma brečel, že opravdu nechce za maminkou a že ho maminka nemá ráda. Já si myslím, že to je přehnaný. Můj starší syn, ten je tady po bývalý manželovi. Takový mouchy sněste si mě. Lukáškovi, to je můj druhý syn, tomu je 7 let. Hraje na housle, umí šachy. Jak je možný, že v tom vašem bytě Lukáš má svůj pokoj, když to Staněk bydlí v obýváku? Lukášek potřebuje mít možnost cvičit na housle. Sledujte dnešní Nebezpečné vztahy. Přátelé, dnes budeme bojovat za dítě. Za dítě s jeho tatínkem Stanislavem. Stanislave, hezký večer. Hezký večer. Budeme bojovat o malého Staníka, malého. Už je 11, takže před ním nemůžeme říkat, že je malý, on je velký. Protože kluci si vždycky říkají, že už jsou velcí v takovém věku. Vy jste se rozvedl před 8 lety a vlastně vaše manželka Zita, bývalá manželka, tak je s váma sice v kontaktu, vy si si naberete vlastně jednou za 14 dní. No. Ještě jste mi tam psal v tom mailu, že občas na nějaký dovolený výlety a tak jakože navíc. Jaký je ten váš vztah teďka s klukem, který už je vlastně větší, protože jestli to dobře počítám, tak vlastně vy jste se rozváděli, když Staníkovi byly 3 roky. Co jsem tady byl, jsme byli 3, no. Tak, jak je ten vztah? Teďka už je to velký kluk. Jako chodíme spolu, kam se dá na fotbal, že jako takhle, když ho to zajímá. Jasně. Že jo, jasně, takže funguje. Fungujeme normálně. Táta, syn, funguje. Táta, syn, funguje. Těší se za váma? Já vím, že to je blbá otázka, ale no, prostě... Já si myslím, že jo, no, že se těší. Myslíte si, že kdyby k vám nechtěl, tak že to poznáte? Že to je z donucení? Myslím si, že jo. Jo. Jaký to je, když ho vracíte domů potom? No, no co mu nechce. To je ten důvod, proč jste tady, samozřejmě. No, jak se to projevuje, takový to, jako, že se mu nechce? Ještě nemůžu být tatínku u tebe, no takhle, nebo táto, no. Co na to táta? Co zatím se nedá, no. Uvidíme. No nedá, ale táta přece má tu možnost, že může mluvit s maminkou. Může si tady ty věci vysvětlit, může to začít nějak řešit. A tam by mě zajímalo, jak to funguje v té linii dospělých lidí? No, pozdravíme se, předáme si dítě, ale jako takhle... Ale že byste to... řekl, že tě prostě, hele, malej je nějaký divnej, jako prostě nechce jo, takhle naznačím, že takhle naznačím, že jako, že k ní nechce a že mě je rád, že jo, tak jí to, a ona mi to neodpoví. Jasně, ona si myslí, že malé to něco svýho takovýho, jako, že určitě. Zhrzenej manžel. Můžu se vrátit v tom čase zpátky těch 8 let, proč jste se vy dva vlastně rozvedli? No, tak jsme si nerozuměli celkově, to bylo takový unáhlený, jak bych řekl. No. Co, ta svatba byla unáhlená? Celkově, no. Dítě všechno asi, možná. Vy jste se potom, z její strany možná. Vy jste se potom znovu oženil, ona se znovu vdala vlastně, má svýho muže. Nepravda, taky, no. Ona už má další dítě, to je 7letý chlapeček, jestli se nepletu. Vám to manželství moc nevyšlo, vy už jste zase po druhý rozvedený. Rozvedený po druhý, takže jste sám. Jsem sám. Kdy se budete ženit po třetí? Nebudu se ženit po třetí, jsem se zařekl, že už. Ale zařekl. Víte, jak to říká to pravidlo? Nikdy neříkej nikdy. Jasně, no. Třeba potkáte tu správnou, bude to láska na celý život. To možný, no. Hledáte někoho? Ne, teď ne, v současné době. No, tam se jenom z toho důvodu, jestli tak trošku třeba nežádlíte na svoji bývalou ženu, že jí se ten život vydařil, že má další dítě, že se prostě vdala. Prostě funguje. Jasně. Možný to je, je to v podvědomí. Já nemluvím o podvědomí, já chci vědět. Jako myslím si, že ne. Myslíte si, že ne, nebo to děláte teďka hezky před kamerama? Ne, myslím si, že ne. Že ne. Tak, pojďme k výchově vašeho syna, protože samozřejmě jsme tady hlavně skrz toho, protože vy si myslíte, a to je ta podstata, protože malej vám už několikrát doma brečel, že opravdu nechce za maminkou a že ho maminka nemá ráda a že ten novej tatínek ho nemá rád. Takže to jsou všechno ty věci, které jsou pro mě zvláštní. A víte, proč vám řeknu, že jsou pro mě zvláštní? Protože v té domácnosti je prostě o 4 roky mladší kluk a ti kluci by měli být v takové nějaké jako harmonii, symbioze. Prostě měli by fungovat. Přesně tak. Myslím si, že pokud ty rodiče dobře vedou, tak je úplně jedno, jestli je to dítě jednoho tatínka, druhého tatínka, je tam stejná maminka, tak by to mělo fungovat a ono to vlastně asi zřejmě nefunguje. Jak si to vysvětlujete vy jako dospělý chlap? My se upřednostňují si toho svýho, možný, že to je... No dobře, ale to by dělal přece
nový muž vaší bývalé ženy. A ne oba, že? Ale ne oba. Tak, protože vaše žena má prostě dvě děti, ty dvě děti porodila a říkám znovu, jsou je obě, úplně jedno, s jakým chlapem. Jako, prostě jsou to její děti. Myslíte si, že vaše žena je taková, že by upřednostňovala toho mladšího? Nevím. Myslím si, že možná i ne, možná i jo, a nevím. My jsme ji pozvali. S tím jste počítala, že si uděláme, co budeme. Tak když se to jedná o tohle, tak asi určitě. Nešlo by to jinak samozřejmě, protože by to nemělo vůbec žádný význam, nemělo by to žádnou váhu, jak by tady ty věci měly potom v budoucnu fungovat. Teď, když se nad tím zamyslíte, život jednoho malého kluka, který vlastně vyrůstá u své maminky a není tam úplně šťastný, chtěl být ke svýmu tátovi, ale přiznejme si, vy máte malý byteček, máte garsonku. Tam asi to moc nažití s dítětem není. A při vaší práci se to asi ani moc stíhat nedá. To by bylo většině doma sám by byl. Takže vlastně nepřipouštíte tu variantu, že byste poprosil ženu, že byste si nechal syna u sebe? Tak zatím ne. No, já si myslím, že je nejvyšší čas pozvat Zitu. Protože je důležité, aby vy jste si to říkali hlavně mezi sebou. Nevím, jaké povahy je ona, protože s ním mluvila jenom moje kolegyně, ale uvidíme. Zito, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Těší mě. Mě taky těší. Saďte se. Ahoj. Maminka dvou synů. Ano. A ten starší pláče u táty. Já si myslím, že to je přehnaný. No, přehnaný. Já vám tady říkám to, co říká váš bývalý muž. A proč by to váš bývalý muž říkal, když zároveň říká, že se o vašeho společného syna Staníka nemůže starat tak, jako že by si ho vzal k sobě a že by nějakým způsobem usiloval o to, že vás o něj připraví, tak jako to v některých manželstvích bývalých samozřejmě je. Věříte vašemu synovi? Věřím. Tak proč by přeháněl? No, on občas si vymýšlí, jako nadnáší ty věci. Různý situace, tak je nadnáší. Přidává si k tomu svoje. Jasně, dělá to horší, než to je. Jako. Přesně tak. To si nemyslím. No, říkejte si to spolu, jako mě to je jedno. To si nemyslím. Vy si to vyříkejte. Ne, to určitě dělá. Já uznám, že na Staníka na Standu, už je to velký kluk, že jo, už je mu 11 let. Lukáškovi, to je můj druhý syn, tomu je 7 let. Hraje na housle, umí šachy, prostě je takový do světa víc připravený. On by světu mohl nabídnout cosi, co mu chybí. Váš starší syn ne? Můj starší syn, ten je tady po bývalý manželovi. A? Takový mouch, jasně jste si mě... Neschopný ničeho. Co jí říct? No, neschopný ničeho, no. Ale vychováváte ho vy? Hlavně. Vychovávám ho hlavně já, ale bohužel i ty geny mají svůj vliv, že jo? Co na to říká váš nový muž? Tady na tu situaci celkovou, jako že se tady bavíme o vašich dětech a vlastně pro mě to vyplývá zatím to povídání prostě v takovou jednoduchou linku. Maminka má dva syny, ale prostě má novýho manžela, tak jako víc se věnuje tomu mladšímu, protože je mladší. Ne, to není kvůli novýmu manželovi. To je vysloveně po tom, co ty dva v sobě mají. Já vím, ale... Já jako... se nemůžu ke každému chovat stejně. Když každý má svoji vlastní povahu a všechno bere po svým. Počkejte. Zito, povaha je jedna věc, to chápu. To jako vám rozumím, co chcete říct. Každý člověk si nese na svět svoji osobnost a prostě ta se nějakým způsobem rozvíjí, ukazuje. Na druhé straně rodiče jsou přesně od toho, aby podporovali to svoje dítě v tom rozvíjení té osobnosti. A je jedno, jestli je taková nebo maková. Dám vám jeden příklad. Chodil jsem do školy na základku, všichni jsme chodili na základku. A většinou ti, co byli největší lotři, tak to dotáhli nejdál. Jsou dneska nejúspěšnější podnikatelé. Jsou to lidi, kteří prostě nějakým způsobem jako činí nad těma spolužákama, kteří jsou. Protože musím říct, jako, že fakt mě to překvapilo, ale mám kamarády, spolužáky, kteří toho v životě dokázali strašně moc. Ne, to si trošku nerozumíme. Jako on nezlobí, že by zlobil, jako, že by byl loter.
To ne, on jenom prostě si přidává k věcem, který se stanou. Já nevím, že třeba nemám zrovna na něj čas, tak jde k tátovi, tam to zveličí. Mm-hmm. Ale vy na něho nemáte čas permanentně? Ne, permanentně určitě ne, to, jako, to zase čas mám. Ale to on říká tátovi, já používám, hele, já u vás tak nejsem, já tam 11, nebyli. Vidí to trochu jinak, že jo. Mm-hmm. Takže na něho máte čas? Mám, ne takový, jaký by potřeboval asi, ale mám čas. Tak je to můj syn. Jasně. A takže na děti máte stejně čas a rozdělujete? No bohužel víc času zabere malej. Proč? Protože se s ním jezdí na koncerty, na šachový turnaje, už hraje no, počkej, i turnaje. Já vím, a to sama může jezdit přece i Standu. No, ale Standu to nebaví. Aha. Standu nebaví poslouchat vážnou hudbu, Standu nebaví... A tak když ho to nebaví, co dělá teda, když jedete vy jako... No, tak většinou je u táty a když ne, tak... No, u táty je na víkend, jako, že jo, tak... Já vím, ale o víkendu jsou koncerty, že jo. No jasně, a přes týden, když náhodou na něho nemáte čas, tak je kde teda? Tak čas mám, jako to si udělám přes ten týden. Jo, dobře. Takže se vlastně jedná, my se teďka bavíme o těch víkendech. No. To je ta podstata. Jo. Vy, když jste se rozváděla, tak jste se rozváděla proč? Protože tu žádost o rozvod jste podala vy. Ano, protože už mě nebavilo řešit všechno za bývalýho manžela Standu. Už mě nebavilo vyřizovat jakoukoliv maličkost na úřadech, chodit sama na nákupy, rozhodovat se, co se bude vařit, co se bude kupovat. Ani peníze pořádně nevydělal, jako, tak to prostě vyhaslo to, no. Všechno to bylo na mých bedrech. Takže prázdno. Ano. Vákuum. Jste takový neschopný? No to ne, snad. No ne, no tak já to tady tak poslouchám, tak jako. Vydělával jsem peníze nějaký určitě, ale... No moc právě ne, jsme byli na spodní lince někde. Teďka nejste? Teď jsme takový ten zlatý střed, no. Nejsme boháči, ale můžeme si dovolit i plánovat dovolený a jezdit i jednou ročně třeba na dovolenou k moři. Jasně. Takže jste ráda, že jste se znovu vdala? Ano. Plánovali jste druhý dítě, nebo to byla náhoda? Tak to bylo rychlý, to byla náhoda. Uh-huh. Jak spolu vycházejí kluci? No. Ještě se štěkají o hračky. Mm-hmm. Standa Lukáškovi pořád bere hračky nebo si veme housle. Začne tam na ně takhle vybrnkávat, tím to ničí. Jo, prostě dělá mu na schvály. Když potom musí... Přitom měl by mít rozum, že jo? Je starší, měl by mít větší rozum než to malé dítě. Musí ho k tomu někdo vést, ale že? No. K tomu rozumu. Táto třeba vy. Jasně. Já mu to vysvětluji, že je jako mladší, ale že by ho neměl takhle to, jestli mu ubližuje, tak takhle, ale... Takže to není dobře jinak. Prostě. No, přátelé, bavit se o dětech tady v těchto dimenzích a vlastně poslouchat to, co trápí vaše kluky a přitom nějakým způsobem není vyřešeno mezi váma, to je prostě oříšek. On Marian, váš nový manžel, je mladší než vy trošku, že? Ano. To vám imponovalo najít si mladšího muže, nebo to byla taky náhoda? Tak bylo to zajímavý samozřejmě. Bylo to zajímavý, neříkám, že ne. Jasně. A to, že jste se vdala, to jste se vdala, protože jste čekala dítě, nebo protože jste byla zamilovaná? Myslím po druhé. Jsem čekala dítě. Jasně, takže to byl takový ten praktický důvod toho, že se vezmete s Marianem, to s tím souhlasilo. Ale my bychom se stejně určitě vzali, jako jo, to jako, tomu směřovalo. Jako, že si směřovalo. Rozumíte, že jste takový harmoničtí a tak. Jako, tak nějak, no. Dobře. No, my jsme Mariana pozvali sem. Já si myslím, že vy jako trojlístek tvoříte takovou důležitou, řekněme, rodinu, budu říkat, pro svoje děti. Je jedno, že vy máte jedno dítě, vy máte dvě a Marian má vlastně svým způsobem jedno a dvě. Mm-hmm. Jak se to vezme? Jak Marian přistupuje k tomu, čím se říká výchova dvou dětí, kdy vlastně to jedno dítě už jste si sebou přivedla? Nedělá rozdíl? Myslím si, že ne, že nedělá rozdíl. Já nechci, abyste si to myslela, já chci, abyste to věděla. Bere to tak, jak to je, prostě, že
mám už syna z předchozího manželství, bere ho víceméně, chtěl by ho brát jako svýho syna, ale mu to nedovolí. Kdo? Jako Standa? Malej? Staník, ano, Standa. A proč mu to nedovolí? Protože on se v sobě nepřipustí prostě. Jo. Myslíte si, že Staník na malýho Lukáška žádlí? Určitě. Si to myslíte taky? Možná, myslím si. No, někdy to tak vyjde, z jeho mluvě. Musím říct, je to jenom jednu věc. Já jsem čekal, že z vás tady vypadne pár věcí, na které já se zeptám později, a oni nevypadli. Takže já mám pocit, alespoň takhle to na mě působí, že si myslíte, že tři dospělí lidé to tady na mě dneska nějakým způsobem uhrají a že to tady prostě tak nějak jako, že rozmělníme do ztracená a řekneme si, že Staník je vlastně dítě, který už je velký a mělo by se o sebe umět postarat a mělo by pomáhat doma a tak dál. To by měl a nedělá to. Jasně, a že má takový servis. Já vám jenom chci říct... Já vám chci jenom říct, že někteří dospělí by taky něco měli udělat a nedělají to. Teď si to přeberte tak, jak chcete. Musím ale říct, že pro vás tady mám jedno velké překvapení. Ale... Jak se jdu ten vaši pořady, tak teď nevím, co mám čekat. Překvapení. No. No, to, že jsme vás sem pozvali s donucením, to, že vás sem pozval vlastně váš bývalý manžel, to je prostě věc, která je takhle daná a je mi jasný, že se sem člověk úplně nehrne. Na druhé straně ale přišla jste, takže musíte počítat ze vším. Právě teď přijde váš manžel. Marian. Mariane. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím. Taky, posaďte se. Ahoj, lásko. Ahoj. Ahoj. Našel jste si ženu, která se rozvedla, má syna. Ano. Vy jste jí udělal druhý dítě, musel jste si ji vzít. Chtěl jste si ji vzít? Chtěl jsem si ji vzít. Tak. Co vás na ní baví? Tak... Pohodová, suprová ženská, je s ní sranda, dobře vaří. A s váma? O mě je postaráno. Proč se s ním? Co vás na něm baví? Příjemnej. Vyhovujeme si po všech stránkách. I těch sexuálních. Jasně. Vydělává dost, takže zabezpečí v pohodě rodinu. No. Hezky. Až dobře se to neposlouchá. Já vím, protože člověk závidí, když mu to nevyjde. Jasně. To už jsme si tady řekli. Co vy říkáte tomu, že vašemu bývalému manželovi to druhé manželství nevyšlo? Já jsem s tím i počítala, až už jsme nějak tenkrát před lety Staník přišel s tím, že bude mít táta novou ženu. A to jsem ještě ptala, jestli bude jeho nová maminka. Byl ještě malej, menší. Tak jsem říkala, že to určitě ne, ale že to asi teta nebo tak něco. A víceméně jsem mu předvídala, že mu to nevyjde. Proč? Já jsem mu to říkala, protože on není typ do manželství. On není schopen se postarat. O manželku jako nebo? O manželku, o nic. No a tak o vašeho syna se postará? No, tak když by se postaral. Mě. Jak vy vnímáte dva kluky v rodině, když jeden není váš? Ale upřímně. Tak, já se snažím obom klukům měřit stejně. Jako já vím, že Standa je z trošku jiného těsta, teda. No to je, no. To tak je, protože má jiný. Ale má svýho tátu, snažím se ho brát, jako by byl můj, ale jako... Ale Lukášek je váš. Vím, že tam ten táta tam je a... Říkám, ale Lukášek je váš. Tak, Lukášek je můj. Lukášek je umělecky nadaný, on je takovej vlastně citlivej, takhle jste mi to popisovali vy dva. Ano. A je to hrozně talentovaný dítě. Vy jste teda říkala, že má, jak jste to říkala o tom světě, že má co předat světu? Jako... Že má co předat světu tou svou hudbou, protože hraje úplně nádherně, je mu 7 let. Hraje od 4,5 let na housle, nejprve to samozřejmě byly pokusy, ale chytlo ho to prostě a na to, že je malej, tak ho to baví a drží ho to. Třeba ho to přejde? Věřím tomu, každý, kdo hraje na nějaký nástroj nebo dělá něco od malička, má krizi v nějakém dětském věku, když řekne ne, nechci. Tady jde o to v tu chvíli to udržet u toho, jo, vydržíš. Jasně, jasně.
A to ještě vzdálená budoucnost, jako to teď v 7 letech mi neřekne. Já vím, ale na druhé straně tatínek a maminka se přece jenom v tom dítěti vidí a myslím si, že nějakým způsobem to prostě funguje a jste na něho patřičně pyšní. A vy jste říkala sama, že jezdíváte na koncerty a jezdíváte na šachový turnaje, což se 7letým dítětem je prostě obdivuhodný. Je, že vlastně má takovou disciplínu prostě. A tak dál. No a proto je pro mě zarážející, že vlastně ten starší, který ho to, jak vy jste říkala, nebaví, tak je teda zrovna buď u tatínka, a když není u tatínka, no tak se mu věnujete jiným způsobem. A já chci jenom říct, a to se chci malinko zeptat, vy jste tady nezmínila sousedku. Co je? Sousedku, tak oddechla teďka. Takový kámen z vás spadl. Já myslím Pavlu teďka. No. Co? Tak napatří jiná sousedka není, no. No, není. No. A proč jste mi neřekla o sousedce? Já si myslím, že to není důležitý. Vaše sousedka Pavla není důležitá pro vás dva teďka, budu mluvit? No teď tady v té kauze, co se bavíme, co tady řešíme, tady s bývalým, proč my řešíme Staníka, my řešíme Staníka, vašeho 11letýho syna. A vy mi chcete říct, že ona tady není důležitá? Pavel nám občas vypomáhá s výdáním, takže... Občas. Když má Lukáše kroužek nebo potřebuje trénovat na housle, tak prostě Pavla pohlídá. Mm-hmm. Vy za to platíte, nebo je to jenom tak? Ne, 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 to čistě jenom kamarádská výpomoc. Kamarádská výpomoc. S tím, že samozřejmě jako bereme jí narozeniny, svátky, že jo, všechno, tak jako má od nás vždycky nějaký hodnotný dárek. Za to, že to dělá ryze super se svýho srdce. Staníka ráda? Je to můj syn, samozřejmě, že ho mám ráda. Na to jsem tam. Já nechci ani slyšet to samozřejmě, ani to, že to váš, je váš syn. Máte ho ráda? Ano, mám ho ráda. Co se vám na něm líbí? Co vás na něm baví? No, tak dokáže, když nemá ty svoje chvilky, tak dokáže být příjemnej, dokáže být milej, přítulnej, ale právě, že někdy to přehání na úkor toho Lukáška, jako jo. Jak? No, Lukášek teď potřebuje větší pozornost než Staník. Lukáškovi je 7. To ano. Už taky není mimino. Není, ale má moc náročný program, harmonogram. Harmonogram. Ano, děkuju. A Staník nemá náročný harmonogram? Nemá, jeho nic nebaví. Nic ho netěší. A nebo jste se ho nikdy nezeptala? Ale dali jsme se, zkoušeli jsme to. Baví fotbal. S tátou chodí na fotbal. Chodíme na fotbal, to nevíš. Proč vy dva jste s ním nikdy nebyli na fotbal? Proč jste s ním nikdy nebyli na bruslích? Proč jste s ním nikdy nebyli na kole? Víte o tom, že váš syn je sportovně nadaný? No, tak o tom dost silně pochybuji. No, tak nám nestačí. O tom nepochybujte, protože ve škole dokonce vyhrál olympiádu. Tak s tím se mi ani nepochlubil. Čím to asi bude? No, vy to vidíte, že je to dítě, s kterým je to hod těžší. A nebo ho nikdo nepochválí, nikdo se ho nezeptá, co dělá? A pochválili bychom ho určitě, tyho, za olympiádu nějakou sportovní. Až když ji vyhrál, jako, ale neřek, nepřiznal. Vy mi tady vyprávíte takovou velkou pohádku o tom, jak máte nadanýho syna. Ano. Jak s ním jezdíte na koncerty, jak s ním jezdíte na šachový turnaje a vy vůbec nevíte, že máte doma sportovně založený dítě? Který taky má svoje úspěchy, který taky by rádo chodilo na tréninky. Není to náhodou tak, že na něj nemáte čas? No, to času moc není. Já vím, ale teď to myslím jinak. Ten čas, který upřednostňujete pro jednoho syna, už nemáte na druhýho syna? Nebylo by dobré to vyvažovat? Já nevím, já si spíš myslím... Co? Kdyby otec nějak zapracoval, jako aby se líp víc staral. On se o něj stará... Když za 14 dní, tak jako, když se přes sobotu a neděli, tak s ním jako já jdu na... On se o něj stará tak, jak chce, a když ho chtěl častěji, tak byste mu to neumožnila.
To není pravda, vždycky ho dostal, když ho chtěl. Říkáš vždycky, že je to soudem daný za jednu až 14 dní a... No, soudem, ale dá se dohodnout, že? V týdnu jsem v práci, ale... S prominutím viděl jsem pár textovek, který mi váš muž ukazoval, když jsou to ty víkendy, kdy zrovna malýho nemá mít a vy vždycky řeknete to stejný, to už máte nakopírovanou zprávu. Víš jasně, že jednou za 14 dní asi už tak. Ti navíc povoluju výlety. Tečka, nic víc tam není. Ty výlety jsou častější. To je jedno. Já jenom říkám, že vlastně i kdyby Standa, tento Standa, projevil větší zájem o vašeho syna, tak vám to nevyhovuje. Přesto všechno, váš starší syn u sousedky tráví docela dost času. No, vy říkáte občas. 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 Co to je občas? Já nevím, když je z něj padá na ty kroužky s tím Lukáškem malým. No. Jasně, takže vlastně Standík to má jenom takový jako zkreslený, že říká, že u paní sousedky pořád. No, říkal bych asi, že jo. Že zase si vymýšlí. Zase to je nadsázka. Mm-hmm. No, co na to řekne tatínek Marián? No, na tu nadsázku. Je pravda, že občas tam zůstane díl, ale není to nic neobvyklého. On ji vlastně bere jako svoji tetu, takže... Můžete se vy dva domluvit teda, jestli je tam často nebo méně často? Tak jak často? Jeho máma říká, jako, že tam není zas tak často, vy říkáte, že tam je někdy díl. Víte co, já vám malinko pomůžu, protože ona tady vaše sousedka je. Zouka. Pavlo, prosím. Já vás zdravím, Pavlo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Sejte se. Dobrý den. Ahoj. Jak se vám to poslouchalo? No, je to velmi zajímavé. Můžu se jenom zeptat, a teď nemluvím o Standovi malým, ale o vás. Co je pro vás pojem často a občas? Co si představíte občas? Co to je pro vás občas? Občas je pro mě vlastně asi to, jako vídá táta své... Jednou za 14 dní. Přesně. To je občas, ano. A co to je často? No... Třeba 4 dny v týdnu? Přesně. Tak jsem. No, musím říct, že váš syn, mluvím o tom starším, tráví u vaší sousedky víc času z týdne, než je u vás doma. Pavel, nepřeháníš to trochu? Co ti na to mám říct, Zito? Ty ani nevíš, že vyhrál sportovní olympiádu. No, kdybys byla taková sousedka, jako kámoška, na kterou se hraješ, tak bys mi to i řekla, že jo? A vy, kdybyste byla taková maminka, na kterou si hrajete, tak byste to věděla, promiňte. Vracím vám to jako bumerang, jako já nemám rád, když někdo osočuje moje hosty jenom proto, že sám někde selhal. Dobře, uznejme to, já bych byla opravdu radši, kdyby si Staníka vzal jeho otec sobě, prostě aby se o něj postaral. A já ho měla jednu za 14 dní na víkend a já ho měla na výlety. Tak to nejasná. On vám jako překáží? Ne, ale oni se rozumějí víc. On ví o něm daleko víc. Ke mně Standa tu cestu nenašel. A já k němu tím pádem taky ne. Protože jste ji nehledala třeba, promiňte, Standa. To je možný, jo. Protože jste ji nehledala, protože jste se upnula, máte novýho manžela, tak prostě tady ten syn je lepší, Lukáše? A tak já jsem netušila, že takhle jsou to sportovně nadanej ten Staník. Ale jako... to byste měla jako maminka vědět? No to bych měla, no. Dobře, už mě řekni mi, můžeš si vzít malýho? No teď ne, až lepší situace, třeba si někdo jinou práci, tak potom by to šlo třeba. A musím koupit větší byt, že jo, taky. Tady budou teď dva rodiče, kteří se budou přehazovat, dítě jako brambor a do toho tady mám sousedku, která to jejich dítě má vlastně nejčastěji. Ano. To je, nechcete ho adoptovat? No, to nevím teda, já taky. Já se dělám teďka legraci, pro boha, jako. To bylo ale v několika případech, kdy tam byly 4 dny asi, ale ne, není to pravidlo. V několika pravidlo, případech, kdy to je pravidlo. Kdy to víte moc dobře, přijede od táty v neděli a už v pondělí spí u sousedky. A je tam do čtvrtka a v pátek jede k tátovi. A jenom ten týden jednou za 14 dní je potom na víkend s váma, pokud teda ale zrovna vy nejedete s Lukáškem. Asi tak.
na nějaké soustředění, na nějaký koncert, protože to potom zase hlídá teta Pavla. Můžu se zeptat, kdy byl s váma na výletě naposledy Standa? Tak to už bude delší dobu, to uznávám. A vy přece, když jedete na výlet, já nevím, do zoologické zahrady, nebo tak, tam přece může Standa jet. A ho to a baví, takové věci. Standa je rozdívanej hrozně, toho neuhlídáte. Ne, on se tenkrát šprajcnul, že prostě nepojede, kvůli něčemu nějaký zákaz dostal a prostě... No, a nejel. Prostě nejel. A proč dostal zákaz vlastně? No, tak prostě kluci zlobí, jo, oni jako nesnesou se. Tak zlobí všichni děti, my zlobíme no, taky, ale... že jo. Tak proč nedostal zákaz je... Lukášek? No, zákazy dostávají oba teda. Tady zrovna vyprovokoval Lukáš nějakou hádku nebo... Já musím říct, že to byl ten krachlo těm hostům, který si půjčil. Je to možné. A který málem rozflákal. Ale to je jedno, já tady nechci řešit teďka jedný rozflákaný housle, promiňte mi to spojení. Já tady teďka chci, aby prostě se ukázalo, kdo se o malýho Staníka vlastně hádá, kdo se o něho pře, protože musím říct, že, a teď mi to ale odpuste, pro mě není argument to, co říkáte vy, že máte práci, jakou máte práci. Vy máte v první řadě syna. To je první. A ten syn vám doma pláče. Ten syn vám doma vysvětluje, že se nechce vracet k mamince a ke strejdovi. A vy s tím nedělá. Prostě nic neděláte. A jediný, kdo s tím něco dělá, tak je sousedka. To je jako... Ale možná bychom se měli zamyslet trošku. Možná jo. Tak jak jsem říkal, on tady Pavlu bere jako vlastně tetu. Chodí tam rád, kolikrát tam dej sám. Jasně, ale on taky vaši rád, ženu že? Bere trošičku jako tetu a ne jako mámu. Co o něm jeho maminka ví? Neví ani to, že vyhrál olympiádu. To asi je asi pravda. Ta chyba je velká, že to takhle člověk slyší, že to takhle z každé strany, tak si člověk vědomuje, že opravdu nebyla jsem tak kvalitní matka, jak by si Staník zasloužil. Ale pozor, vy jste kvalitní matka. No, ale já chci ale pro jednoho syna. Děti. Já chci by pro obě dvě děti. Tak to se musí snažit. Já jsem se, říkám, se. Spoustu věcí došlo teď, když to vidím nebo slyším, tak na té líři to mít všechno, tak si říkám, že opravdu musím hodně dohánět a snažit se, aby ten Staník aby mi začal důvěřovat. To je ten kámen úrazu. Když mi začne důvěřovat, pak můžeme stavět nějaký body. Zito, a není to tak, že mu musíte taky začít důvěřovat vy? Jemu. Ano. Ano. Podporovat. Že prostě ty věci, které dělá taky dobře, že je dělá rád, že maminka je na něj pyšná, že maminka mu jenom nepřehrává pořád stejný obrázek. Podívej se na Lukáška, co všechno dokázal v 7 letech. K vám přijde návštěva, k vám přijde vaše maminka a vlastně všechno se točí kolem Lukáška. A vy ani nevíte, kolikrát, že Standík skončí u Pavly. Já si myslím, že se ani neuvědomí, jak často tam je vlastně, jak mají ten koloběh kolem toho Lukáška vlastně, tak se ani neuvědomí, že ten Standa je vlastně u mě tolik času, že jo. Dítě u vás pořád. Tak mě to nevadí, že jo. No já vím, že vám to nevadí, tak nemáte svoje děti, vím, jak to máte vy sama ze sebou, že to není úplně nic příjemného a člověk nechce být sám, ale... Tak každopádně. Na druhé straně jsou tady ale dva rodiče. Vy nejste prostě náhradní maminka. Jenom... Já si právě myslím, že vám skáču do řeči, si myslím, že Pavel si tohleto vynahrazuje u Staníka. Že ho tam různě uplácí, podplácí cukrovinkama, dárečkama a on tam potom k ní chodí rád. Já že mám potřebu uplácet, mě stačí vytáhnout pexeso nebo člověče a tomu klukovi se jenom chvíli věnovat. Myslím, člověk svoje chyby většinou rád svaluje na někoho druhého a hledá nějaký zástupný problém. Ty to musím říct, že po zkušenostech z tohoto studia mě tady ty věci ani nepřekvapují, ale ani nedojímají. Prostě začal bych trošku někde jinde, začal bych u vás. Sebe. U vás, než abych hledal nějaký zástupný problémy a tak dále, a tak dále, a tak dále. Prostě jedna věc je tady jasná. Malej 11-letý kluk je smutný. Protože si myslí, že jeho maminka ho nemá ráda, protože má raději novýho mladšího brášku. Stejně tak tento 11-letý kluk pláče svýmu tátovi, ale jeho táta s tím vůbec nic nedělá.
Takže i kdybych to přenesl, že bude plakat na rameni svý tety, která jediná se mu věnuje, tak by na tom vlastně nebylo vůbec nic zvláštního. My chodíme do zoo, taky chodíme plavat. A to oni ani neví. Přesně. Chápete, že to ani neví? Já vím, že ne. Musíme to začít řešit spolu. Řešila byste to, kdybyste tady neseděla dneska? Já vím, že byste se teďka nejraději odpadla možná. Já bych řekla pravdu, tak když už jsme u té pravdy, asi neřešila. Neřešili bychom. Já bych to neřešila, protože mě to vůbec, říkám, mě to došlo všechno, až když se to na mě sypalo tady, tak najednou jako kdyby blesk čistýho nebe mi došlo, že vlastně ten Staník tam je někde v koutě, no. Kdyby byl aspoň v koutě. A je u sousedky, ano. Hodlám to změnit. Mám pravdu? Máš. No, ještě mám jednu prosbu. Ano. A říkám to velice nerad. Jak je možný, že v tom vašem bytě Lukáš má svůj pokoj, když to Staník bydlí v obýváku? Lukášek potřebuje mít možnost cvičit na housle, hrát, tam by nebyl absolutně klid pro Staníka. A větší byzhol ten máme, no. Oni se kluci nesnesou v jednom pokoji, prostě. To už jsme zkoušeli, to nejde. A nebo by řešení třeba najít jiný byt, jako třeba větší? Tak si zrušte svoji ložnici a zpěte v obyváku. No. I to by možná bylo řešení. No ty neříkej no, ty si nejsi schopný vůbec postarat, jo, tak neříkej no. Já jenom chci poukázat na ty rozdíly. No, můžeme zrušit ložnici, to není takový problém. Spoustu lidí spí na gauči v obejváku. Mí rodiče takhle žili polovinu života. No, teď jo. Samozřejmě bude trošku fotbalový mače u něj v pokoji. Budou, no a co? No, doufám, že nebude rozstřískaný okno nebo něco tak. Ale jo, tak je to kůl okno. Tak bude. To když to udělá zvenčí, jakože si špatně nakopne, ale doma rozbíjet se nemusí, ne? Ale já myslím, že nic nerozbije. Už tom vidíte zase ten problém. To je stejně jako kdyby vám řekl, že někomu vyletí z ruky smyčec a skončí prostě ve okně a rozbije ho. Taky se to může stát, byť je to blbost. No, tak smyčcem nerozbijete v okno, že? Taky můžete. Nějaký slabonky. Třeba. Myslím si, že se bavíme o blbostech. Ano. O zástupných problémech. Ano. Taky si to myslím. Co tatínek? Jak se k tomu postaví tatínek? Budu se snažit teda líp jako to věc, jo. No tatínek by se měl taky snažit abych jako vyměnit ten byt. Byt, aby byl větší a pokud si se domluvit, no. A myslím si, že oba dva byste se měli snažit, abyste si teda tím pádem udělali na svýho syna více času, jestliže ho nemáte vy, ať ho má teda častěji táta. No. Neřiďte se soudem. Tak já bych to viděla jako do budoucna, když by si tady Standa bývalý můj našel větší byt, tak bych to viděla třeba na ideální střídavou péči, než by si ten Standa uvědomil, kde chce být. Já si myslím, že on ví, kde chce být. U tebe. Možná ano. Není pro mámu náhodou hrozně smutný to, že vlastně její vlastní dítě se necítí doma tam, kde je maminka? Bolí to. Tak s tím něco dělejte. To říká, že budu. A vy s tím něco dělejte. Začneme. No. Vzalo to trošku jiný spát. Přesně. Myslím si, že teď se můžete stydět, jak vy, tak vy. Ano. Tak vy, ano. Dost toho vychází jako vítěz jste vy. Já děkuji.
Ale na druhé straně je to přesně o tom, jak to člověk vnímá, cítí a musím na ní prát spolu. Ona jsem vůbec nechtěla jít, ona vám nechtěla ani ublížit, ani nechtěla nic říkat. Na druhé straně my jsme ji přemluvili, protože nejde o ní ani o vás, ale jde o malýho kluka. A on je hlavně strašně hodnej. A šikovný. Pavlo, mějte se hezky. Mějte se, děkuju. Tak, Pavle jsem ruku podal. Já si myslím, že to je naprosto na místě. Ten zbytek, ať se mezi sebou utluče jakýmikoliv argumenty. Vám, přátelé, popřeju teď klidný večer, pohodu a pokud máte doma nějakou tu malou ratolest, tak věřte tomu, že čeká na vaše pohlazení, na velkou pusu, třeba jenom do vlasu. Zkrátka na takovou tu lásku dospělého člověka vůči dítěti. Mějte se hezky. Táta mi dovolí tohle, táta může tohle. Už pak jim měřit stejným metrem.